Vyzvej maminky. Co zaspíváme? Jo, maminka uspokojovat, aby se Přiletěla moucha, sedla si na kámen, přiletěla druhá, sedla o kus dál. Přiletěla třetí, sedla si na špičku a začala tu písničku. Přiletěla moucha, sedla, ne, děcka, vy ho neznáte, já tak nebudu dělat debila na sebe. Na nemusím. Jo, přiletěla druhá, sedla o kus dál. Přiletěla třetí, sedla si na špičku a začala si zpívat tu písničku. Přiletěla Milku, sourozenci, že? sourozenci. Vyletíme tady s tím toho hladového okna, bratři Triku, protože si velice tady s tím měli vesty stejné, prostě pošité takovýma těma trapnýma těma. Ne, promiň, Bary, takovýma těma mazanýma skupinama. Promiň, Bary, mazanýma skupinama, jo. Jo. Tak jsme se jim smáli. Ale Nejenom já vlastně, že?